Na dlužníky za volantem se začala zaměřovat policie. Loni zastavovala řidiče ve spolupráci s celní správou. Od letošního roku už může kontroly provádět sama. Pokud hlídka zjistí, že člověk za volantem či majitel vozidla dluží za dopravní přestupek, nařídí mu částku ihned zaplatit. Když odmítne, policisté mohou odebrat registrační značku anebo zabránit další jízdě. Vymysleli jsme legislativní změny, které umožňují policistům, celníkům a strážníkům přímo na silnici vymáhat pravomocně uložené pokuty za dopravní přestupky. Jedna z prvních velkých akcí zaměřených na vymáhání nezaplacených pokut se uskutečnila právě dneska. Policisté kontrolovali řidiče na D1. Policisté míří na 53. kilometr D1. Právě tady si typují auta, která následně navedou na parkoviště a zkontrolují. Jedem. Ten řidič teď vidí přesně to, co máte na displeji, že má v angličtině a v němčině příkaz k tomu, aby nás následoval. Na parkovišti kontrolují veškeré doklady, ověřují je v mobilní aplikaci. Plus mi vyjede u řidiče teda, jestli má nějaké nedoplatky a nakonec provedeme ilustraci společnosti, zda má nedoplatky či nikoliv. Data ukazují, že tento cizinec dluží v Česku na pokutách přes 3000 korun. Majitel nákladního vozu pak dalších 11. No dobře, zaraz bude vědět. Nemá problém. Tylko po prostu čekám na informaci. Řidič si čeká na peníze, který mu odblokuje vlastně firma na kartě platební a zaplatí na místě. Dlačego pan nezaplatil? No, jak bym věděl, to bym zaplatil, a to bylo tyle let temu, myslím, že to už zaplacené bylo. To je další řidič? Taky dluží? Dluží 21 tisíc. Nově teď platí, že ten, kdo dluhy na místě nezaplatí, dál nejede. Přijde o registrační značku nebo dostane takzvanou botičku. Nám bylo vyčítáno oprávněně, že zejména cizozemští řidiči souhlasí s přestupkem, dostanou pokutu na místě nezaplacenou, zahodí složenku, neplatí pokuty. Oba Poláci, které jsme natočili, dluhy na místě uhradili. Kontroly se ale nezaměřují jen na řidiče kamionů a na cizince. Tohle jsou Češi, kteří kvůli nedoplatkům přišli o registrační značky. Budeme to mít napsaný. Já vás teďka požádám, abyste si vycvakl ty registrační značky z toho auta. U českých řidičů každopádně zase máme větší počet odebraných registračních značek. V případě, že následně by došlo k zaplacení toho nedoplatku, tak řidič je povinen si vyzvednout tu registrační značku v místě sídla útvaru, který tuto kontrolu prováděl. Samotné kontroly zatím dělá jen 30 policistů ve středních Čechách a na Moravě. Podle policejního prezidenta se ale do konce roku přidají i v ostatních regionech. Zhruba za 2 hodiny tady policisté a celníci zastavili a zkontrolovali 50 řidičů. Každý čtvrtý měl nedoplacenou pokutu a tady na místě ji musel zaplatit. Richard Samko, Česká televize. Celníkům a policistům se loni podařilo na silnicích vybrat nedoplatky ve výši 16 milionů korun. Kromě nezaplacených pokut za dopravní přestupky šlo ale i o peníze, které lidé dlužili dalším úřadům. Víc než polovina z 8 tisíc případů se pak týkala cizinců. No a tady je přehled nejvyšších vybraných částek. Ve všech 3 případech dlužnou sumu policie vymohla až poté, co z auta odebrala registrační značku anebo nasadila technický prostředek k zabránění odjezdu, tedy takzvanou botičku. Právě k odebrání registračních značek celníci a policisté přistupují nejčastěji. Loni to udělali víc než 200krát. V drtivé většině se to dotklo českých řidičů. A mezi nejčastěji pokutované přestupky patří pochopitelně překročení rychlosti. Její dodržování kontrolují obce třeba pomocí úsekového měření. Jen v Praze asi na 60 místech. Někteří experti ale upozorňují, že ne všude je tahle forma měření vhodná. Tady máme ty kamery. Úsekové měření poznají řidiči podle čáry na silnici a kamer v její blízkosti. Samotné měření může být jen pár set metrů, ale i několik kilometrů, jako třeba na pražské magistrále. Podle expertů pak může být značení matoucí i nebezpečné. Tady skutečně máte jet jenom 80, ale z druhé strany jakoby navádí některé k tomu, že ostře přibržďují nebo naopak se snaží zrychlit. Výsledek: vyšší průměrná rychlost a vysoké pokuty. Ty eviduje magistrát města. Data sbírá za veškerá radarová měření v metropoli. Za loňský rok bylo uhrazeno 101
11 000 určených částek, a to v hodnotě 73,5 milionu korun. Dalších 10 milionů pak vybrali policisté na pokutách. O tom, kde bude měření úsekové, rozhodují odborné skupiny. By měly být umisťováni do úseků, které jsou vyhodnoceny například jako nehodové úseky, anebo z hlediska své povahy potřebují například sklidňování dopravy. To má zajistit třeba úsekové měření v Brně u Tomkova náměstí, jediné v jihomoravské metropoli. Kamery hlídají řidiče při průjezdu přes provizorní most. Jezdí se tudy 20. Vyšší rychlost totiž konstrukci ničí a vytváří nadměrný hluk. Jenže rychlost je omezená i za mostem. Podle experta na dopravní přestupky zbytečnost. Teprve tady vlastně končí to měření. Jo, to znamená, tady ten úsek těch 50 metrů je naprosto zbytečný už jet těch 20. Brno teď zvažuje zavedení úsekového měření na dalších místech. Jsou frekventovaná v dopravě. V dřívější době už to například i byly nějaké nehody. A náš cíl je právě zjistit, zdali ta místa budou opravdu vhodná. Já si myslím, že okamžité radary jsou vhodnější než úsekové, protože ten okamžitý radar dáte přesně na to místo, kde potřebujete, a není potřeba, aby tam potom třeba v celém úseku 1 kilometru docházelo k takým situacím, jakým dochází. Někde prostě ti řidiči už dopředu dupají na tu brzdu, pak celou dobu jedou krokem a pak to zase velice zrychlí. Ale nejde jen o bezpečnost. Úsekové měření není totiž podle Josefa Nekvapila dostatečně ukotvené v zákoně a obce při vybírání pokut často chybují. Upozorňuje, že by řidiči peníze po obcích mohli začít soudně vymáhat. Redakce Jevhenia Vachničenko a Klára Ješnová, Česká televize.